Teď začíná ta pravá sranda. Je to víc prostě... jako hezky tak nějak zkombinovali tu akčnost toho Gears of War s tímhle. To máš na experta? Jasně, to je nejtěžší obtížnost. Ta speciální streamerská. Já to nemám napsaný v názvu streamu, že hraju na nejtěžší obtížnost. Ježišmarja, počkej, to musím opravit. Kvůli tomu na mě všichni budou koukat, že napíšu do streamu, že to hraju na nejtěžší obtížnost. Ono, když to hraje někdo neschopnej, tak i nižší obtížnost je tou nejtěžší, že? Obtížnost je relativní. Ale musím teda hezky... Ukon. To je náš hlavní nepřítel. Genetik. Příšera. Příšera, která vytváří příšery. Jo, ty scény jsou pěkně udělané, nádherné to. Jak blizzardovská kvalita. Tak po mě chce, abych zabil toho největšího hnusáka tady. A nedá mi vybavení, nedá mi vojáky nic. Neftí pálek. Tam je nějaká historie. Cítím, že se asi nemají moc rádi. Cože? Okay. Got it. You're the boss. Motor pool. Come on. Tom bude ženská? To možný. A nebo vojenská čest. Musím říct, že mě mile překvapilo, že grafika stíhá streamovat, stíhá hrát, streamovat i natáčet zároveň a furt se drží na krásných 60 stupních Celsia a jenom 50% zátěž. Jo, procesor se lehce zahřívá, skáče i přes 70 občas. Zajímavé. OK, takže tady máme naši Squadra Azura. Výborně, Gears Tactics, máme konvoj. Konvoj je naše základna. Tam máme kasárna, tam můžeme vybírat mise, vylepšovat skilly, dávat vybavení. Máme předobjednávku, ale jsem to dostal, takže tam máme nějaký předobjednávkový bonus. Jsou tu kosmetický... Je tu kosmetická výbava, takže si můžete ty svý vojáky zkrášlit, jak chcete. Otevřeme krabičku, kterou jsme našli na mapě. Získali jsme scope, který nám přidává bonus k přesnosti 5%. Takže krásný. A máme upgradey. Nový upgradey jsou vyznačeny vždycky, nebo že lze a že jde něco upgradeovat u vaší postavy, je vyznačeno červeným trouhelníčkem v pravém horním rohu. Takže můžeme, i vlastně v té sekci je to vyznačené, že máme kasárna, tady vidíme, že u každého můžeme něco vylepšit. Je tu několik tříd vojáků, takže každý má trošku nějakou jako jinčí výbavu. Třídy se nám teďka odemknou v příští misi. Takže vidíme, že ve zbraní můžeme něco vylepšit a je to uhlavně, takže hlavení máme tady na výběr, buď to můžeme dát, máme tady základní, máme tady běžný, pak jsou ty vzácní a tak dále. Takže můžeme buď to dát tuhle lepší hlaveň, která nám přidává 15 damage, prostě je to prosté, ale je to efektivní, řekněme, že jo. A pak je tady ten double barrel, to má pasivní skill, hair trigger, a to znamená, když vystřelím, když použiju abilitu vystřel, schopnost vystřel, získám 5% šanci, že vystřelím na ten stejný cíl znovu. Tenhle efekt se neobjeví, pokud už nemám náboje, samozřejmě. Nazar Papíku, vítej. Takže to je docela zajímavá abilitka, zajímavá pasivka, kterou můžete mít. A dáme si tady lepší damage.
To samý, tady můžeme pak ten barel... já tady nemůžu, on je to přiřazený asi těm postavám vyloženě. OK, tady můžu vylepšit to hledí. Tady můžu mít 5% přesnost bonus, anebo 50% damage, plus 50% damage z kritického zásahu, což je docela taky fajn. Možná... dáme přesnost. Dědek už je starý, tak možná by to chtělo nějakou tu... Můžeme tady dát? Nemůžu, tady já nemůžu dát, já to mám dva. Ne, to je zajímavý, to ještě tomu jsem ještě úplně nepřišel na kloup. Každopádně můžeme si tady vybrat tohle. Tady máme skill tree. Máme, víte, že nám to bliká, i tady nám to bliká, všude vám to bliká, je to krásně udělané všechno. Nazdar Regite, informační zpráva Shogun 2 je zdarma. Jo, Shogun 2 je zdarma. Tak co, jaký to je? Je to super. Přesnost na cápka s jedním okem, přesně tak. Hezká emotikona Pepiku. to bylo chtěný nebo náhoda? ještě můžeme teda dát tuhle stu, počkej. Tuhle. Tak, piráta s jedním okem. Máte tady skill tree, máme tady stromeček se skillama. Můžeme se vydat čtyřma různýma směrama. Vlevo nahoře, vlevo dole, vpravo nahoře, vpravo dole. A samozřejmě to je jedno, můžeme to různě prokombinovat, ale máme jakoby čtyři základní nějaký cesty, kudy má se vydat. Chirurg, bojový medic, paragon, nevím, asi úředník, ne, prostě nějaký paragon, a strategista. Chtěný, ale máš lepší, ok. Takže my si můžeme vybírat. Je to úplně jednoduše rozdělený a je to úplně supravě rozdělený a to tak, že šestiúhelník značí aktivní abilitu, čtverec značí pasivní abilitu, pasivní skill. Jo? Aktivní skill, aktivní, pasivní skill. To je supravě. Máte to různě propojený. Tady je vyznačený, tady jsou i levely různý, že jo, jedna, tady je level 2, level 3 a tak dále, všechno to. Senjin nějak jde? To tam vyhodilo Senjin? Tady vyhodilo? Ono to zabírá. Proč se zabírá i Steam Overlay? Zabírá to i Steam Overlay? To zabírá i Steam Overlay. Šejze. OK. Já jsem si říkal, proč tady svítí ty FPSka. Zvláštní. Tak, takže my si můžeme vybrat, máme dva skill, máme dva bodíky, takže můžeme dát doleva doprava. Tady tohle z toho vylečí cíl, vylečí spojence o 100 života, takže mě nebo i co nějak se teď nechytám. No, OBS je nastavený na záznam hry, to znamená, nemělo by, díky Darlone, nemělo by zaznamenávat tady ty zprávy od Steamu ani tady ten počítadlo FPSek, jo. Jenže, Senjin zase, koukám, že Senjin restartuje hru. Nemělo by to zaznamenávat tyhle ty zprávy, ale vzhledem tomu, že mám všechno přeinstalovaný nově, tak... jako Senjin fakt? OK. Tak už se to nebude zobrazovat. Můžeme vylečit spojence o 100 života. A nebo můžeme našemu spojenci dát jednu akci navíc. To je taký dilema. Buď toho vylečit, nebo mu dát akci navíc. Já jsem ho minule léčil a budu léčit. Já bych chtěl mít nějakého jako medika trochu, nebo něco. A mít nějakou možnost, jak se léčit, to je taky fajn. A tady máte pak může na výběr ze tří pasivních schopností, takže máme svý léčivý efekty zvednutý o 7%, cíl s méně než 50% zbývajícího života získá 100% léčení z mých skillů, z mých schopností, anebo máme mistrovský házení granátu léčivýho. Takže znamená, že ten hod léčivým granátem, ten cooldown se nám sníží o 2 kola. Já zvednu ten efekt healování, tak. Výborně. A jo, my můžeme 18, mimochodem 18, tady je víc jak 18, jo, těch bodíků, takže vy si vlastně můžete udělat, pokaždý to může být trošku jiný a můžete je i odblokovat.
myslím, že se to dá nějaký odblokovat, resetovat ty skilly, to tam psali nějak v tom tutoriálu, že si můžete resetovat, je to taky fajn. Tak a tady já jsem šel touhle cestou, že tohle je aktivní skill. Nepřátelé v dosahu 10 metrů jsou odstraněni z krytu a jsou přerušeni, to znamená, to je jakoby zastrašení. Skill, schopnost zastrašení, takže my je zastrašíme, oni vylezou z krytu a přestanou mít overwatch a tak dále. Což je docela fajn. 4 kola cooldown. Pak on tady má takový jako docela agresivní věci. Nicole s darovaným předplatným boucimu. Moc děkuju za resub. Nebo za resub za sub. Za darovaný sub. Díky. On tady má pak takový zajímavý věci, jako je, že když tahle jednotka zabije nepřítele, ta schopnost toho útoku tím bajonetem má snížený cooldown o jedno kolo, když tahle jednotka střelí nepřítele nebo zastřelí nepřítele s méně než 50% zbývajícího života, získá plus 30% damage nebo střílí na nepřítele. A tady máme, že když tahle jednotka zabije nepřítele s tím bajonetem, s tou schopností, tak získá 20% damage a 20% snížení damage, co získává zase na tohle kolo. Je docela fajn. To jako charge, že tam vlítne prostě a bude získávat to 20% méně damage. Já jsem upřímně dal, protože ten bajonet je takový jako tohle stop. Když bude tady nepřítel mít méně jak 50%, tak prostě dostane víc damage ode mě. Tak je větší šance, že ho třeba dorazím. Tak, teď máme všechno vyplněno, takže si dáme mise a jdeme dál. Tady máme mise, tady máme odměny a vy dostanete odměnu za to, že splníte tu misi. A pak dostanete ještě special odměnu, že tam je nějaký další úkol, který můžete, nemusíte splnit. A to máme další jako vybavení. Tady běžná modifikace na zbraň a 3 běžné modifikace na zbraň. Tak, tady si můžeme vybírat, kdo s kým jak půjde, že jo? To máme zamknutý, můžete mít 4 vojáky v misi vždycky asi. Takže zatím máme 2, teď se nám tým rozroste pravděpodobně velmi, pač. Tahle mise by nám měla najít nějaký 2 další vojáky. Tak, akt 1, kapitola 2. Bude to pěkný, až to zase někdo se stříhá na YouTube jenom tyhle ty kacíny, že se můžete pak kouknout na celý to video. Celý ten jako film v podstatě. Jo, je to super, mě to baví tohle. Jo. OK, Batmobile, akorát nevím, kdo ho řídí, protože tam nikdo jiný není, ale půjdeš. Možná automatika asi. Naši 2 noví rekruti. Tím se nám představí 2 další klasy. Boom, Linko s Rysabem. 23 měsíců, boha jeho. Děkuju za Rysab. Tak, naše skvadra. Tady, nikdo nezbyl. Nikoho nezachráníme. Tak, tohle místo přepadení, tak něco jako Black Hawk Down v podstatě, tak tady přepadly naše chudáky. Já teďka už vím, že ten útok bude chodit tady někde odsaď, tady bude děura, pak mám takový pocit, jo vidíte, jedna bednička, druhá bednička, třetí bednička, vím o 3 tady. Jo, 3 tu jsou, takže jo, dobrá, jak to máme rozděleno? A tamhle, a je, jsou tady parchanti jedni
parchantácký. Tak se pojďme připravit. Co ty titulky? Aj, fuck. Settings, game general language, interface, accessibility, wow, trakta, trakta jsem vtrhl, nazdar, vítejte, neví, a když už jste tady, nevíte, kde se nastavují titulky, captioning, subtitles only, full closed captioning, subtitles only, what, to je ono? Vítejte, moc děkuju za raid, za host. Ha, to bude asi ono. Protože nic jiného tady není. Ha, ok. Uvidíme, zkusíme. Tak. Ty mi hoď Overwatch. Keep in watch. Tahle náš kulomečík, mimochodem, ten má těžký kulomet, 5 nábojů, to je krásný, tím jsem tady držel úplně... luxusně, jo, vidíme, máme krásný výhled. Ten je dobrý na Overwatch, nebo aspoň mi přijde dobrý na Overwatch. Když vám zbydou nějaký akční body. Bolek 17, víte, díky za follow. Tak a s tebou, holka, my půjdeme sem asi do krytu, tady to líp neuděláme, tady nám stejně nezbyde ani jeden akční bod, takže zalezeme tady za květináč. Spíš za tuhle tu záhonek. Nepřátelé jdou po nás, máme jenom jednu Overwatch. Lepší než nic. Pokud vím, tak tu nejsou granáty omezený jako v XCOMu, že prostě máte jeden granát, dva granáty a nazdar bazar. Ale prostě je to omezený těma kolama, že vlastně to hodíte a sedm dalších kol to nemůžete mrsknout znova. Takže tenhle ten náš Yoda může mrsknout hezký granát a můžeme ho mrsknout hezký semhlec. Tady zabijeme, ne, nezabijeme, ale zraníme docela závažně 3. A vidíte to, že to ovlivňuje podle toho, jak je to blízko, jsem si ani nevšiml původně, že já můžu zabít tyhle dva a tohle jenom lehce jako škrábnout. Oh, what? Počkej, to se jako odrazí. To ne. Bych to chtěl zkusit, ale radši nebudu. Mrskneme to takhle. Jo, ono to zničilo i tutu, no to je nádherný, tím pádem on je bez krytu. A my můžeme přepnout na naši věrnou pušku. Střelit ho. Já si teda přepnu na jinýho vojáka. Ty ne, ty jsi pěkně přišpendlená. Ty bys ho mohl sejmout. Jo, ten je dole. Mrtvej není, ale je dole. A mohli bychom si přepnout na pistol a dát na zrušení Overwatche. I když nevím, jestli nám to nějak extrémně pomůže. Částečný zásah, ale Overwatch to zrušilo. Každopádně nám to pomůže trošku v tom smyslu, že se dostaneme k té bedně. Pěkný večer všem, to výborné je ironicky. Počkej, jaký výborný je ironicky. Myslíš jako, že ta hra je výborná, nebo co? Ona má speciální schopnost, kterou jsem ještě nepoužil, to je cloak. A tahle jednotka získá skrytý status, nebo efekt. Do příštího kola. Do mého příštího kola. Jednotky skryté jsou neviditelné pro nepřátele. A to skrytí je odstraněno skillem nebo interakcí, schopnostmi nebo interakcemi. Nespustí to Overwatch, když se hodí do toho. Zajímavé. Protože tady je tenhle parchant, já ho můžu pocuchat, já můžu na dva zásahy krochnou. To výborné v názvu streamu. No je to výborné. No to by to nepřijde, ta hra výborná. Jo, ani jednou jsem se netrefil, to je taky výborné. To je ještě lepší. Ten je pěkně zakempenej. Já mám upřímně nutkání vzít tuhle bedničku.
Takže to tak uděláme. Tak, výborně. No, pro jistotu tady nastavíme Overwatch. Aspoň na jeden náboj. A s tebou co? S tebou můžeme zariskovat. Já tam můžu vběhnout, dorazit ho. Nemůžu, ok. Nemáme už na to akční bod. Jsem ho chtěl dorazit a tím pádem získat akční body pro ostatní, ale to nepůjde už. Jep, takže to tady dáme jenom na Overwatch. Přijdou totiž další. Jep, tato schytala velmi. Honba za... Jak mě oběhl? Jak mě oběhl? Ten šmejt. No nic. OK. Nikol s dalším darovaným šabem. Nikol zase jede. Moc děkuji, Nikole. Nevím proč, ale velmi pozitivní emoce jsou většinou ironie. Tyhle ty děláš, jako kdybys tady byl poprvý. A vyzkoušíme tu naši schopnost, ta by měla fungovat, že? Tím pádem přerušený a Overwatch, přerušená Overwatch, tohoto vypudilo z toho krytu. Ten se otočil. A my můžeme udělat tohle, můžeme udělat pětku. Nemůžeme, ale můžeme udělat tohle z toho. Můžeme jít sem. Je to zbytečně komplikovaný, já vím. Ale, můžeme udělat tohle. Můžeme udělat tohle. Tak, s tebou, kamaráde, kam s tebou? Tohle ten parchant je tady dobře zakempenej. Ještě pošlu sem, tak to jsou všechny tři akční body. Ještě pošlu za bednu, tak to není žádný krytí. Bych tě mohl poslat sem, jenže to není taky žádný krytí. Tam taky všechny tři body. Pošleme tě za bednu. Celý den jsem blouskal texty z češtiny. A tam se takové věci velmi často vyskytovaly. Co jsi dělal z češtiny? Tak, tahle ta holka je tady pěkně teda skřípnutá. My se můžeme pokusit aspoň dostat do částečního krytu. A můžeme ho sejmout. Já doufám, že to půjde. Jo, jenže ona nemá náboje. No do prkínka. OK, takže se schováme. Jo, protože kdybych přebyl, tak to je poslední akce, kterou mám a to by nebylo dobrý. Tohle dorazíme. 59% šance, OK. Víš co? To bude lepší tady. Rozbory uměleckých a neuměleckých textů. Vrně. Ten je taky dole. Tak. Kulomet má skvělou schopnost, že ty nepřátelé trošku háže do zádu. Tak, my si přebijeme. Pravděpodobně budeme potřebovat u všech přebít. To je zase za plný dva. To nevadí, ona ho dorazí, ona ho popraví, takže získáme akční bodík. Si můžete vybrat i přesně jako z kterého směru ho chcete dorazit, abyste byli blíž třeba k nějaký zdi nebo něčemu. Je to taková zábava, jak to zní. Jo, já to neboj, moc znám. Moc dobře to znám. Do krytu a přebij si. Tak, výborně. Někdo nám zbyl ještě z akcí? Ty ne, ty jsi nám zbyl. OK, můžeš
mu zrušit nemůžeš. To má tak strašně dlouhý cooldown, ale je to, je to fakt asi potřeba. Aby to, aby ty střely, který ho dostanou z té Overwatche, měli takový cooldown. Nic, přesuneme se a dorazíme ho, to by mělo stačit. Ale ještě předtím, no, radši hned. Co kdybych se netrefil a potřeboval použít druhou akci. Výborně. Tak, bojiště vyčištěno, tím pádem se musíme dostat k tomu bodu. Já ale ještě vyléčím tebe. Lup. Tradada, vyléčeno. Tak, můžeme se přesunout. Má 4 akční body. Tak, teď mě, na mě tady budou útočit šmejdi z tohohle, nebo by měli. Uvidíme, jestli ta hra má stejný... Ha, ale to zkusím jinak. Já je nepošlu ještě k tomu úplně. Počkej. Já je nepošlu ještě úplně k tomu, já jim zruším všechny. Všechny akce. Tak. I když ty kurňa. No, on se blíž nedostane. I když dostane. Protože jakmile se dostanou dovnitř, tak je kacína a vylezou a budou útočit a já chci dostat do pozice, aby mohli... Aby mohli... mít Overwatch všichni. Jo, ne, oni na mě už budou útočit automaticky. OK, dobrý, stačilo projít kolem, nemusím ani jít dovnitř. Dobře, můžeme vylézt tady na věž. Tam dáme dětka. Kazrak, vítej, díky za follow. Tak, no, jeden výstřel, nic moc. Holčina má brokovnici, ta by měla být trošku blíž, ale zase nejsem si jistý, jestli ji chci dávat úplně někam blízko. Ale zkusíme, no. Uvidíme, jestli to spustí teďka už tu akci. Jo, spustil. OK, tak nic, tak jsme se ani nestihli připravit. Tady vyběhne jich spousta, tam to bude na granát. Tam budou, myslím, že dva výsadky. Těsně vedle. A ještě to není úplně otevřený, takže to ještě nespawne nepřátelé. Ale, když se přesuneme semhle zakryt. A uvidíme, uvidíme prvé, co udělá ona se svým granátem. 4 zabije. A jo, 4 zabijeme. Krásné. Žer hlínu a chcípni. Jak milá. Jmenuje se Marcela. Oh, tak. Můžeme se přesunout semhle. Dát Overwatch. Takhle. Nebo takhle. Nasadíme takhle. Tady je mimochodem modrá bednička. Vzácná. Nasadíme takhle, budeme mít 3 výstřely, to je super. A s tebou to nasadíme takhle, máme obranný perimetr vytvořený. Jen pojďte vy, jemzáci. Vylejzaj zděr. Tak, můžeme tam mrsknout ještě další granát. I když já vlastně granát budu házet do děury, takže... Tady se budeme muset chvilku bránit, oni pak půjdou i dozad. A je, Overwatch, druhý Overwatch. Výborně. Tohle je trošku, to mě trošku vadí, že oni střílejí oba naraz na jednoho nepřítele. Že by tam mělo být nějaký pořadí. Možná to má propočítaný ta hra, že ví, že ho nezabiju jedním tím výstřelem, tak automaticky střílí už rovnou, ale nevím. Ty jsi v tom? Jedno kolo musíme počkat, OK. No tohle z toho mi nepomůže. Že?
Možná tenhle Overwatch to zničí. Uvidíme. Jo, ten to zrušilo, ale tenhle furt platí. Což nevadí. Přepneme si na tebe. Schválně si, já mám jeden náboj. Jako fakt? Holka. Ty jsi jako trošku neschopná, ne? No nic, tady budeme muset jít přes Overwatch. Výborně, poslední náboj. 28% šance na zásah. Zkusíme tímhle s tím. Výborně, a můžeš i sejmout tohodle. Výborně, a ty bys mohl mít granát. A mrsknout ho do děury, čímž ji zavřeme, aby se nám tu nespawnovali další nepřátelé. Tak tenhle sražený k zemi. My ho můžeme dorazit, počkej. Můžeme ho dorazit? Nemůžeme, nemáme akční body na to. Škoda. Ty máš 3 akční body. 80% šance, 80% šance, tak se tref, prosím tě, děkuju. Jeden mrtvej. Nemehlo. No, tohle z toho nedostane, hlavně se tam ani nedostaneme. No, počkej, co pistol? Toho nezabije. Máš akční body? Jeden. Yikes. Šance na kritický zásah je vždycky. Tak, a s tebou se nikam nedostaneme, takže si přebij. Teď vyzkoušíme, když bude u ní, jestli ona může střílet, aniž by on na ní zautočil. Tak schválně, vystřelíme. Jo, jde to. OK, super. Takže takhle to funguje. A jo. Kde máme tebe? Tebe máme zde. Ty pojď dorazit tohodle. Přímáčkne tím kulometem. Výborný. Pojď mi vzít tuhle tu zácnou bedničku. Výborně. Ty, holka, tebe vyléčím. Ty, ne, ty nemáš náboje, no. Takže přebijeme. Chceme ho dorážet? Asi ne, úplně. My, ty se schováš tady, zatím. A asi dáš Overwatch, proč ne? Protože oni přijdou z tohohle směru zase. A tebe přesuneme taky. Přesuneme tebe sem. Abys měl aspoň jednu akci na Overwatch. Jo, ty bys jsi mohla nabít mimochodem. Přesuneme tě sem. To by mělo být všechno. Jo. Vlna z jihu. To už nebude taková sranda. Já doufám, že ona už má ten granát, že už ho může mrsknout, protože pokud ne, tak jsme docela, víte kde. Uvidíme, jestli ho může, ne, 3 kola, výborný, OK. Můžeme dvakrát vystřelit a pak se schovat? Tohle ani nemůžu zasáhnout, OK. Tohle máme největší šanci, 59%.
Výborně, poslední akce, tak si dej. Tak se schovej. Cloak. Tak, ty vidíš jenom na něho, on nevidí na nikoho jinýho. To je docela blbé. Granáty, on má jenom ten na léčení. Můžem tohle aspoň se pokusit dostat. 10% šance. 10% šance a 15% šance na kritický zásah. To je asi 15% z těch 10%, ne? Nic, my se s tebou přesuneme, kamaráde. Točíme trošku bojiště. My se s tebou přesuneme zřejmě takhle. Ať máš lepší výhled. 28, 13, ok. To je docela pěkný šajze, no. Jop, to je velký šajze. Zbylý dva akční body, se přesuneme. Co granát? Mrskneš ho tam? Hele, on ho tam může mrsknout. Jo, to asi dáme. Uiii. Výborně. Se přesuneme. A ty jsou moc daleko pak na střelbu z té věže. A tebe můžeme zkusit zasáhnout. No, můžeme, ale... To nám bude víceméně na prd. Tak se přesuneme semhle. Au. Jau, jau, jau. A tolik k našemu krytu. Se říká prekární situace. Začíná mi to lehce připomínat Commandos. Jediný, kdo není v Overwatchi, je Sid. Který... Problém je, že Overwatch dělá tenhle a tenhle. Oba jsou docela daleko. Abych ho zasáhl pistolkou, mám 54% šance... 72% šance, no prosím, to je docela dobrý. Tak to zkusíme. Nebo ne. Tenhle má málo života už. Všichni, kdo se pokusí něco udělat, tak to schytají okamžitě. Takže ať to schytá někdo, kdo má vícero života. 58% šance na úspěch, tak to zkusíme. Jasně, prásk ho, nemá náboje, úžasný, tak si nabij. A teď ho sejmi do ražo. Já? Proč ne? Beru. Ty... Doraž tohodle, protože... Protože tenhle s kulometem je pak blíž těm ostatním. 47% šance. Ty můžeš sejmout... Jak máš akcí? 3 akce. To je 10% šance. Ale no, on je v tom, v palebným, yikes. Jedna akce. Vyzkoušíme, uvidíme. Ale jo. Pěkně.
Jo, skvělý, narval to z 90% šancí přímo do té bedny, která byla před ním. To je výborný střelec. Kolik? 90% šance, 10% šance, ok. Zkusím 90%. Dej mu za to medaili, no. By si ji zasloužil, ale... To dáme na Overwatch. Ty se prosím tě pojď schovat. Dáme Overwatch, anebo se schováme? Pojďme se schovat. Přeby si... Jaká je šance? 82, to bys mohl. Jeden zásah, druhý zásah. A je pojem zákovy, výborně. Ty bys mohl dorazit tohodle. To by měli být všichni. A myslím, že jsem i vzal všechny bedničky. Konec. That's all of them. Now, first the bunker happened here. Now this. Byly to titulky, hele. Wiping out the mop-up crews. To bylo tak rychlý, že se to nedalo postřehnout, už je, ta bednička třetí. You sure they're alive? Dead bodies don't kick. If those gears are lucky, TACCOM should pick them up. Tak, zajeli nějaký naše soudruhy, teda spolubojovníky, a my musíme osvobodit příští, myslím. Získali jsme polohu. A nevezmeš je automaticky při vyčištění celého bojiště? Ne. To je v tom je právě ten for, že občas musíš pro ně riskovat, aby si je vzal. Nebo jako nemusíš je brát, že jo? Ale jsou v tom bonusy. Ať už kosmetického rázu, nebo zatím jsem měl primárně vlastně modifikátory na zbraně a tak dále. Takže máme dvě běžný. Jsme našli tři, jo, to jsme získali, to jsme vzali na bojišti. Retrieved, jo, prostě lootnuli jsme je přímo na bojišti. A plus získali jsme jednu ještě za splnění toho úkolu. Optional úkolu.